Já jsem Dian z časopisu Bravo. A ty se jmenuješ? Já jsem Popelář. Jak se cítíš v tom stísněném prostoru? Mně se tady líbí, tady je krásně. Aha. A vypadáš dobře. Děkuju, a tady vypadáš velice skvěle. Ty mě vidíš? Tam nemá zadok. Já trošičku nevidím. Co bys si popřál? Víš co, já ti to tam nechám, mě uslyší. Já budu tam. Já to podržím. Jak se máš? Mám se skvěle. Zníš jakoby ze uzavřeného prostoru. Vypadávaj. A... Pojďte. Pojďte ho vytáhnout ven, protože mu natíká krev do hlavy. Pojďte mu pomoct. Počkej. Tak. A to dobrý díl, tu vrcholáme. Tak, tomu se říká zbytečný bordel. Tak, já bych teď udělal jednu věc, protože teď už tohleto, tanec už